Vítejte, milí přátelé. Jmenuji se Daore Dagmar Světlovská a toto je první tarotový výklad, který jsem pro vás připravila. Dnes, 2. července 2019, kdy v tomto magickém datu se odehraje dnes večer kolem 8 hodiny magické plné zatmění slunce. Viditelné bude sice jen na druhé straně zeměkoule, přesto ovlivní všechny obyvatele planety Země a otevře zcela novou, nečekanou budoucnost. A jaká ta budoucnost bude pro vás, co vám přinese, za možnosti, příležitosti nebo vlivy, se podíváme právě teď. Vyberte si jednu ze tří karet, které vidíte před sebou. Pohodlně se usaďte, sklidněte váš dech i myšlenky, položte si ruku na srdce a vnímejte chvíli své srdce. A pak tímto pocitem srdce vyberte jednu ze tří karet, která je právě dnes pro vás tou nejdůležitější nebo nejzajímavější. Máte vybráno? Tak se podíváme na první z karet. A točím ji, abychom viděli obrázek. Tak, a je to karta císařovna. Tato karta znamená velké štěstí a velké naplnění, krásné naplnění všech vztahů současných i těch, které možná přijdou teprve zítra nebo pozítří. Podmínkou šťastného naplnění, aby do vztahu se nevloudily hádky nebo nějaká nervozita nebo nevraživost, podmínkou šťastného naplnění vztahu a poselstvím císařovny je laskavost, láskyplnost a schopnost vnímat srdce, svoje srdce i srdce druhých lidí, potřeby druhých lidí. A s laskavostí a láskyplností pečovat o druhé stejně jako o sebe. Je to velice krásná karta, která v sobě nese i další poselství, a sice, že vše, co teď po zatmění slunce započnete, bez ohledu na to, jestli to budou vztahy nebo nějaké pracovní projekty, máte šanci velmi, velmi úspěšně dokončit, dotáhnout do konce, zrealizovat. Jenom nezapomínejte na tu schopnost vycítit, kdy máte udělat který krok. Tak, teď tu kartu otočím zpátky, aby se nám nepomíchala s kartou druhou. A otočím kartu druhou. Tak, tady máme spravedlnost, která se jmenuje exekuce karmy. Teď už slyším některé z vás, jak říkají, je, karma, to bude něco těžkého, trest, hrůza. Ale kde pak? Nic takového. Karma není synonymum pro trest nebo označení něčeho těžkého. Karma jsou také výhry v loterii, šťastné nečekané události, nádherná setkání se zajímavými lidmi. A jestli si vyberete ze své karmy, že chcete prožívat něco těžkého nebo něco krásného, záleží jen na vašich myšlenkách, z níž potom pramení vaše činy. Když budete pečovat o svoji mysl jako o krásný záhonek na zahrádce vašeho života a pečlivě vytrhávat plevel všech těžkých myšlenek, všech myšlenek na zlobu, hněv, závist, lenost, chamtivost, co já vím, co ještě všechno se dá dát na tu stranu temnou, a budete pěstovat ve své mysli a ve své hlavě, na záhonku své mysli, jenom krásné voňavé květiny, tak vám budou přinášet do života jenom krásná setkání a krásné šťastné události. To je poselství této karty. Hlídejte svoji myšlenku a vytrhávejte plevel všech těžkých myšlenek a rozvíjejte a pěstujte jenom ty krásné, šťastné a radostné.
vyplatí se to. Tak, vrátíme zpátky kartu a podíváme se na tu třetí. Třetí karta je kolo štěstí a ruleta osudu. Tato karta je symbolikou cyklů v našem životě. Ať už je to den a noc, nebo je to nádech a výdech, realizace projektu, nebo doba snění, kde teprve připravujeme nové projekty. Nejdůležitější je ta doba mezi nádechem a výdechem. Možná tato karta je právě symbolikou v tuto chvíli, toho okamžiku, kdy se jedno mění v druhé. A už nevíme, co bylo, a ještě nevíme, co bude. Tyto okamžiky nejvíc vlastně otevírají schopnost, naši schopnost vnímat svoje srdce a cítit, kterým směrem vykročit v dalším životním kroku. O tom, jestli se otočí ruleta osudu a kolo štěstí na jednu stranu nebo na druhou stranu, opět rozhodují vaše myšlenky. Ale někdy je to i čas, kdy nemůžete dokončit tak rychle něco, co byste si přáli, anebo ještě nemůžete začít něco, co ještě nedozrálo. Pokud jste v tomto bodu, nepropadejte nervozitě nebo strachu. Jenom si uvědomte, že je to okamžik, kdy se něco starého dokončilo a něco nového ještě nezačalo. A to je čas pro odpočinek, kumulaci energie, čerpání energie, dovolenou a užívání si všech radostí každého dne. Takže využijte léta, sluníčka, koupání nebo čehokoliv, co rádi děláte v létě a kumulujte energii na ty další projekty nebo vztahy nebo cokoliv nového, co přijde do vašeho života. Aby až to přijde, abyste vykročili s plnou silou. A bez ohledu na to, že každá jednotlivá karta přinášela nějaké poselství, jednotlivé, tak i všechny tři karty dohromady symbolizují určitou cestu. Pokud chcete, aby váš život teď po zatmění slunce, aby byl mnohem více prozářený radostí a štěstím, soustřeďte se na laskavost a láskyplnost císařovny, její velkorysost a nadhled. Protože když se soustředíte na tyto krásné vlastnosti, karma vám bude přinášet do života jen nádherné věci. Nebude to hned, nebude to zítra, ale už možná pozítří, až ruleta osudu, kolo štěstí, otočí váš osud správným směrem podle vašich krásných myšlenek. Tak vám přeji, moji milí, hlavuplnou slunce, radosti, štěstí a naděje. A třeba někdy se zase sejdeme u dalšího výkladu. Pokud byste ho nechtěli propásnout, zadejte si odběr tohoto kanálu, ať se můžeme brzy znova sejít nad dalším výkladem pro vás. Přeji vám krásný den, mějte se líbezně, moji milí. Vaše Daore Dagmar Světlovská.